Ahoj lidi, vítám vás u dalšího videjka a dneska je pokračování druhého dílu. Takže skončili jsme tady u hlíny a vykopal jsem zatím jeden lucky block a mám 3 zlaté jablka, což je super. Jdeme kopat dál. Skeleton hlava, dobře. Gold block. Super. Dia. Chtěl by to něco. Zase nic. Emeraldy. Super. Zase skeleton hlavy. Bled. Dobrý, žiju. Co to bylo? Sakra. Nic? Nějaký divný. Hello, slime. Nevím. Polívka. Ne. A, dobře. Jo, aha. Tak jsme to přežili tohleto. Nevím jak, ale... Hlavně, že jsme to přežili. To bylo šílený. Tak jo, tak... Jdem pokračovat. Co to, kde to jsem? Oh, iglu. Co to? Ne! Dobře. Tak, jdeme. Dobře, tak pokus číslo 1. Tady to se nepovedlo. Tak jo, tak teďka se to povede. Tady slime je tam. Jsme mohli dát vypít něco, asi ne. Máme crafting, ten se bude hodit. A asi bychom si mohli vykraftit truhlu. Ne vlastně. Já tady mám truhlu. Si trochu vytřídíme inventář. Takhle. Tohle je lepší. Co tady nechám? Tohle. Asi dobrý. Tak jo, tak jdem dál. A jsme zase ve prostřed, super. Tak jo. A teďka schválně. Vajíčka. Můžeme zkusit, jestli tam nepadnou slepice. Nebo něco dobrého. Nic. Nevadí. Pokračujeme. Ne, voda. Dobrý. Trochu to uhasíme. A můžeme, jak tak koukám, postavit asi portál do Nedru. Jo, to bychom mohli. Počkat, s diakompáčem. Udělala bych to... Asi jo.
Sakra. Styky. Teď se postaví, vykraftíme dům, teda kruhu. Super. A asi můžeme pokračovat. Počkat, my tady máme málo toho. To bude na dlouho. Kolik máme? 5 obsidiánů. Ještě jeden. Jo a potom kolik jich ještě potřebuje? 1, 2. No nic, tak jdeme pokračovat dál a když tak se k tomu vrátíme. Další blesk. Dobře. Skeletoni. Jdem kopat. Další mléko. To je zajímavý. Sušenku. Dně? Tak dobrý, máme světlo. Běháme. Já ji mám skoro rozbitý. Tak jo, jdeme kopat. A zlatým gotem. Asi bych se vrátila tam, kde máme obsidian, aby jsme... A vlastně ono to možná ani nepůjde. Aha. Já si vyházím tady inventář. Tohle si nechám vyštat. Tohle můžu rovnou přetvořit. Asi si i vyměním helmu. Protože tahle je už rozbitá. To si nechám. A jídla mám dost. Že bychom využili kůži na... Teď mě napadlo, že bychom mohli si dát takový báček, který tady je. Nebo mohl by být. Takový užitečný. Asi tady není. Nic, tak jdeme dál. Portál, když tak dostaneme, když sežneme další obsidián, to nebude žádný problém. A budeme to asi vzít zase věkem.
co to je. Tak počkat. Aha. Tak to počkat. Co to je? To mám jako skočit? Do prčice, já jsem nevím. Tak jo, tak to zkusíme ještě jednou. Já jsem, dobře, to jsem skočila trochu mimo. Tak ještě jednou, naposledy. Děkuji. Dobrý. Je takhle to tady je. Tyjo. Aha. A tady to je konec. Dámy a pánové, jsem u konci vlaky Volkrisu. Ukončili se to. A já končím. Dejte like, odběr a ahoj.